Město Uherský Brod, jeho technické služby a především Dům kultury a muzeum Jana Amose Komenského jsou tradičními pořadateli akce, která léta láká domácí i přespolní diváky do hledišť na mnoha místech Uherského Brodu. Letošní brodské kulturní léto nabízí pestrý kulturní program, plný divadla, filmů, také hudby. Návštěvníci se mohou těšit na koncerty různých žánrů, ať už je to folk rock, folk, bluegrass, country nebo jazz. Také mohou navštívit tradiční setkání heligonkářů v atriu muzea Jana Amose Komenského. Právě Komenského muzeum se v létě několikrát stane divadelní scénou i s možností přesunout v případě deštivého počasí představení do sloupového sálu. Pro filmové nadšence jsme připravili letní kina. Návštěvníci je mohou zhlédnout, ať už na Masarykově náměstí, Oralském stadioně, na fotbalovém hřišti v Havřicích a nebo na Hvězdárně. Pro rodiny s dětmi jsou připravena divadelní představení v muzeu Jana Amose Komenského a také zábavné odpoledne s Jirkou Hadašem na Hvězdárně. A s Hvězdárnou a nočním nebem jsou spojené také další oblíbené akce. Milovníci vědy a přírody se mohou projít planetární stezkou nebo pozorovat hvězdy a roje Perzeid.